Ahoj, tady Arvenka a vítám vás u svého čtvrtého let's play ze hry Titan Souls. Tak dneska to bude asi rychlý díl, protože budeme mít jen dva bossy, jak můžete vidět, a jsem v lese, takže to budou taky lesní bossové, jestli se tomu tak dá říct. No, vidíte sami. Já jdu rovnou na jednoho, je tu trochu bludiště, ale já vím přesně kudy jít. Já vám jen ukážu, jak to bludiště funguje, jo. Takže jeden boss, jak jste viděli, je nalevo, druhý napravo. My půjdeme nejdřív na toho nalevo a pokud neznáte cestu, koukejte, co se stane, jo? Já půjdu třeba sem dolů a kuk, a jsme zase na začátku. No to snad ne, taký šílený bludiště. No bludiště, prostě musíte vědět, kam máte jít. Jinak je to pak jednoduchý. A já cestu si pamatuju a neopakovala jsem si teďka, abyste věděli, tu si fakt pamatuju z té dávné doby, kdy jsem to hrála poprvé. Dobře, není to tak dávná doba, ale jdeme na něj. A tady na toho prvního bose mám celkem easy taktiku, nevím, jestli funguje, jo, a má fungovat. Já jsem to s ní tak neudělala, když jsem ho zabíjela poprvé, ale vím, že funguje, ale já vám nejdřív ukážu, co je to zač za bose, a potom, když tak, když mi to nepůjde, tak to uděláme tou taktikou rychlou, jo, ať to máme rychle za sebou. OK, takže co to tady je? Tady je houba. A co houby dělají? Houby jsou určitě jedovatý, že jo? Takže co uděláme my? Střelíme do ní a zjistíme to. Ahoj houbičko, a ty umíš skákat, a to víš, že jsi jedovatá, to víš, že jsi jedovatá, a tamhle máš kukátko nějaký na spodku, takže co asi máme dělat, že jo, musíme jí trefit přímo do toho kukátka a nesmíme se trefit tím jedem, a už jsem nějaká vojedovatěla, a to mě netrefilo přímo, protože jinak by mě to zabilo. No, tak nic, au, teď jsem skočila pod ní, nechtěla se skočit pod ní, ale nevadí. Ona, jestli jste si všimli, že vždycky skočí třikrát a pak začne hupsat víckrát na tom místě, takže když skočí třikrát, tak je pak úžasná chvíle jí zabít. Ale já mám ještě jednu tu úžasnou druhou techniku, taktiku, a to by to mělo jít daleko, daleko líp. Uvidíme, já nevím, jestli se mi to povede, ale víš, že to tak vracha udělá, protože tu taktiku znám, takže uvidíme, jo? Ne, dobře, mě očividně nepůjde, jako je, jau, já ji pak zkusím znova, jo, ale se mnou to asi bude složitý, no nevadí, já zkusím dát menší ránu. Schválně, jestli už víte, co chci udělat, protože, no, někteří z vás by už mohli vědět, a někteří z vás třeba tu taktiku znají, takže to může být taky tím, ale nevadí. Znova, zkusím to znova. Stejně nakonec porazím tou klasickou, protože tady nevím. Já nevím, jak se to brachy povedlo. OK, nevadí. Menší ránu. Ne! Au, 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 počkej, au! Já se chtěla vrátit jenom šipku. OK, nevadí. Stejně to dám. Dám to teďka. A když nevíde ta technika, ta rychlá, tak prostě budu zdrhat. Daleko rychlejc a tu šipku si pošlu pak, protože očividně, když se snažím si vrátit svou vlastní jedinou šipku, tak při tom umírám. Což je prostě špatný. Nevadí. Znova. Počkat. Přímo naprostřed zkusím. Tak. Ne, to bylo moc brzo. To bylo... Počkat. A já jsem si tu šipku vrátila. Ha, nevyšlo ti to, co? Teď mě nezabila. Dobře, raz, dva, tři a bude otočena úplně jinam. Zatraceně. To je znova. Raz, dva, ona se otáčí nám. To je jedno, nadeběhneme tomu, ne, dobře. Pardon, že jsem se přiblížila k tomu jedu, já už se to pokusím neudělat. Ne, ale to bylo skoro. Já vůbec nevím, no tak, šipku. Tak, to bude dlouhý boj, ne, že bude, to už je dlouhý boj, už tuhle z tu chvíli je to zatraceně dlouhý boj. Co mě vojedovatilo? OK, teď. Ne, teď je otočená blbě. Počkáte, já chci proběhnout, dobrý. Ale no. A. Já nemám šipku svoji. Dobrý, už jí má, už se cítím líp. Ne, ona byla... O, jak jsem se tomu vyhla, au. Ona byla jinde, hubička. Nevadí. Teď se mi to musí povejct. Tak ze začátku zase zkusím tu svoji taktiku, teda bráchovou taktiku. Doufám, že by se už... Je to tam! A
přesně takhle vypadá ta taktika. Úžasná, rychlá do 5 sekund taktika. Ona prostě skočí, já si tam nechám poslat číp, ona skočí a v tu chvíli, kdy skočí, já si pošlu číp k sobě a jí to zabodne. Úžasná taktika, děkuji, brácha. Tak jo, tohle máme za sebou, já jsem říkala, že to bude rychlý boss a jdeme na dalšího. Ten další je daleko, daleko, daleko komplikovanější, takže to nebude tak rychlý, asi. Ježiš, to budou zase dlouhatánský boje, jak s tím hadem vodním v předchozím dílu. Vy si to nevíte, ale já jsem ustřihala z těch obou pokusů, co jsem dělala na toho hada, tak jsem ustřihala konec, ne konec, ustřihala jsem část toho, protože to byly zatraceně dlouhý zápasy, neskutečně dlouhý, to bylo neuvěřitelné, ale hlavně, že jsem přežívala, ne? OK, takže tady je další boss, jak vidíte, já fakt znám cestu. Když jsem to hrála poprvé, tak jsem dost bloudila a já jsem tuhle druhou cestu nemohla prostě najít. Ale povedlo se, takže tada, tady je druhý boss. Vidíte to očičko? Myslíte, že do něj má střílet? Jo, přesně tak, ale není to tak úplně všechno, takže sledujte a učte se. Nevím, jestli je zrovna vhodný se ode mě učit, ale koukejte, jo? Jedna důležitá věc. Jestli jste si všimli, tato místnost, jestli tomu tak můžu říct, není kulatá, takže já když budu stát tady až... No dobře, to se mi moc nepovedlo. Tady až úplně u toho kraje, jo? Tak ta kytka na mě prostě nedošáhne, protože nemá až tak dlouhatánský chapadla, nebo co to je. A já nesmím stát moc dlouho v tom čoudu. Protože já nevidím, kam mířím. Já až tohle to bude dělat, tak já budu muset blíž k ním, protože já fakt nevidím, kam mířím, jak stojím daleko. Ale nevadí. Dobrý, už se vrací, vždycky se vrátí sem. Tak. No to snad, já se netrefím ani zblízka. Beru zpět, já se prostě netrefím ani zblízka. Ale, au. Jo, asi jsem nestála moc u kraje. Ono to je nebezpečný, když nejsem zrovna v té hraně, ale... No sakra, já neumím mířit, jak je to možný? Jak je tohle z toho možný? Jak je to možný? To není možný, to prostě je nějaká chyba v Matrixu. Teď už to půjde, koukejte, teď se trefím do toho očička na poprvé, určitě. Tak pojď, stavej kytičko, obludo, stromečku, ne kytičko, kytička to je. A už se otáčí a proběhnu rychle. Tohle jste zatracený. Ale ono se to od ní odrazilo! To nebylo fér, to se nepočítá znova. Tak já se zůstanu tady v rohu, protože se tu cítím celkem v bezpečí. Dobře, už ne. No, zatraceně, protože za to může ten kouř. A všimli jste si, ten kouř jsou lepky. To určitě něco znamená. To znamená, že mě to zabije. Pochopitelně. Nevadí, teď třeba to dám. Víte co, jsou to jen dva bossové a jednoho už máme za sebou. Přece ten díl nemůže být tak krátký. No já musím párkrát umřít, ne? To přece byste se nudili, kdybych to dala všechno na poprvý. No, to je pro vás totiž, to dělám pro vás. Teď tam poprvý, tu máš. Tak a vidíte, není mrtvá. Teď se otevřela a my ji musíme trefit! Je to tam! Ty čo pitla, jsem to dala nějak rychle. My ji musíme trefit do prostředka, protože já jsem jí otevřela tu její... prostředek? Já nevím, pardon, to byl můj Facebook, za to se omlouvám. Květ! Květ se tomu říká. Já jí otevřela květ, protože jsem jí zabodla šíp přímo do toho očička květového. A když jsem si ho posílala zpátky, tak jí to otevřelo. No a pak už jsem měla přímou cestu k jejímu středu. Problém tu byl ještě ten, že ona je vždycky, když ji otevřete, tak se otočí, myslím, jenom okolo. Jedno količko prostě a pak se znova zavře, takže vy pokud to nestihnete a netrefíte jí do té doby, tak prostě se zavře a budete jí muset otvírat znova. A já jsem ani nečekala, že se mi to povede, ale OK,
Tak jo, máme za sebou bose a ještě jedna věc se tu dala udělat a to jsem nedělala a myslím, že to je i celkem zbytečný, ale mohli jste jí odsekat ty její pařáty nebo kořeny osnatý, nebo já nevím, co to je. Kdyby to bylo zrovna na zemi a vy jste se trefili šípem do nějaký části jakýkoliv, tak by jí to odseklo tu část a ona by pak měla kratší ty. Ale zůstalo by to takhle ležet na zemi a vy jakmile byste se toho dotkli, tak byste stejně umřeli, takže ono to je úplně jedno. OK, takže tohle to máme za sebou a už nám, myslím, nezbývá ani moc bosů, takže myslím, že už budou jen tři a pak už vyloženě ty větší bosové. A ty jsou hrozný, některý z nich. Jeden zvlášť, jednoho nenávidím. Ale k tomu se dostaneme až minimálně za dva díly k těm větším bosům a v příštím díle nás čekají další tři. Ty taky mimochodem nejsou moc easy, takže si myslím, že se máte na co těšit. Uvidíme se zase u dalších dílů, mějte se a ahoj.